V dnešní době existuje miliony her a každým rokem jich stovky přibývá. Dostali jsme se do doby, kdy hraní není jen volnočasová aktivita, ale multimiliardový biznes. My se ale pojďme bavit o hrách, které sice netrhají rekordy v prodejích. Nemluví se o nich každý den, nevychází jim každý rok nový skopírovaný díl. A většinou to nejsou ani tituly, který by vám algoritmus spal do ksichtu pokaždé, když si otevřete YouTube. Ale stejně jsou to ty nejlepší pecky, které si můžete zahrát. Na první místo řadím A Plague Tale Innocence. A rovnou k tomu přihazuju i druhý díl Requiem. A Plague Tale zná asi hodně lidí, ale nejsou to úplně mainstreamové hry a přesto jsou úplně skvělý. Hrajete za amicí, inkvizice vyvraždí vaši rodinu, musíte utéct a jediné co máte je prak, trocha pryskyřice a bráška Hugo, který se vás pořád na něco ptá. Hugo je ze začátku takový, no víte jak je to s mladšími sourozenci. Není to akční hra. Jste slabí, vojáci vás zabijou na 2 rány a jediná šance je fakt přemýšlet. Plížení, hádanky, odvádění pozornosti a krysy. Ty jsou tady jako mechanikou. Světlo je drží zpátky a to se dá použít různě. Někdy chytře a někdy brutálně. Vizuálně jednou pole plné mrtvol, jednou západ slunce nad řekou a hudba od Oliviera de Riviera sedí naprosto přesně. Ještě teď mi občas naskočí do hlavy. Proč je to za mě hidden gem? Protože v roce 2019 křičeli jiné hry a hlavně hlasitěji. Hra stojí na slevě ve Steamu něco okolo 8 €, takže to fakt není nic drahýho. Hellblade: Senua's Sacrifice vyšlo v roce 2017. Ninja Theory, relativně malé studio, ale udělali něco, co nikdo před nimi nikdy neskusil. Postavili celou hru kolem psychózy a neudělali to od stolu. Spolupracovali s neurology, psychiatry a hlavně s lidmi, kteří psychózou sami prošli. Na papíře to zní hrozně hezky, ale tohle není marketingový tah. Tohle je ve hře cítit na každém kroku. Základ příběhu je takový, že Senua je keltská válečnice. Cestuje do severské říše mrtvých, aby zachránila duši svého milovaného. Ale to, co zažíváte cestou, to je něco jiného. Po celou dobu hry slyšíte hlasy v hlavě. Komentují, co děláte, hádají se, varují vás, smějí se vám, jsou nahrané tak, že je slyšíte ze všech stran. Hra vás od začátku žádá o sluchátka a má proto důvod. Chvíli trvá, než si na to zvyknete, ale potom si zvyknete a to je na tom vlastně ještě děsivější. Tohle je typ hry, který vzniká jednou za čas. Kdy studio riskne, kdy téma není cool a ani vlastně bezpečný, kdy se o tématu nemluví, kdy výsledek není pro každého a to je v pořádku. Právě u téhle hry ano. Hellblade není relaxační, není zábavný v klasickém slova smyslu, ale je to zážitek, který si nesete dál. Alana Wakea jsem rozhrál asi 3krát a vždycky jsem si řekl, dneska půjdu spát v rozumnou dobu. Pokaždé jsem skončil ve 4 ráno se studeným čajem a otevřenou čelistí. Spisovatel, tvůrčí blog, dovčas přítelkyní v malém americkém městečku. Klasika, nic novýho. A pak se to celý tak nějak posere. Přítelkyně zmizí a někde v lese se začnou objevovat stránky z románu, který Wake nikdy nenapsal. S věcmi, které se teprve stanou. Hra má strukturu seriálu, každá kapitola končí cliffhangerem, hodí vás titulky a pak jedete dál. Zní to na papíře jako blbost, ale v praxi je to absolutně geniální. Souboje fungují jednoduchým způsobem. Nepřátelé musíte nejdřív osvítit baterku a pak teprve střílet. Zní to docela triviálně, ale pak jste v lese, je noc, docházejí vám baterie a ze tmy přichází 5 lidí s motorovými pilami. Najednou už to tak triviální není. Atmosféra je někde mezi Twin Peaks, Stephenem Kingem a tím pocitem, kdy se vám zdá divnej sen, ale nemůžete se probudit. Remedy to ví. Vůbec se za to nestydí a vlastně se v tom docela vyžívají. Soma. Začínáte v podvodní stanici, rok 2104. Jste sami, je tma a něco s vámi je. Klasika, říkáte si, další hororovka. A pak vás hra praští něčím, co jste nečekali. A pak znovu. Nechci říkat víc, fakt nechci. Soma je totiž jedna z mála her, kde čím míň víte, tím líp pro vás. Hratelnost je jednoduchá. Chodíte, zkoumáte, občas se schováváte. Není to akce, jako vůbec. Někteří lidi říkají, že to je spíš interaktivní film než hra. A trochu je to pravda, ale to nevadí. Tady vůbec. Soma není horor, protože vás straší. Je to horor, protože vám klade otázky, na které nechcete znát odpověď. Co dělá člověka člověkem? Kde končíte vy a začíná něco jiného? Pokud skopírujete vědomí, které je to pravé, zní to jako filozofická přednáška, ale hra vám to nepřednáší. Ona vás tím provede. A to je rozdíl. Nechci nic víc říkat, zrovna v téhle hře bude nejlepší, když vám ji jenom doporučím a vy si ji zahrajete sami. Zahrát si Firewatch jsem nikdy neplánoval, ale dohrál jsem to za jeden večer, když jsem si k tomu sedl a řekl si, že to zkusím na hodinu. Jste Henry, středního věku, něco se vám v životě pokazilo.
Hned na začátku projedete takovým rychlým shrnutím jeho života a je to jedno z nejlepších úvodů, co jsem v herní historii zažil. Máte vysílačku a na druhém konci je Delilah, vaše nadřízená, kterou nikdy neuvidíte. A to je vlastně celá hra. Chodíte po nádherném lese, řešíte drobný záhady a mluvíte s Delilah. Není to dlouhé, 4-5 hodin. Někteří lidi říkají, že je to málo na tu cenu a možná mají pravdu, ale tyhle 4 hodiny byly lepší než spousta 20hodinových her, co jsem hrál. Příběh má takový pomalý začátek a pak se začne dít něco divného. A vy nevíte, jestli je to thriller nebo drama nebo něco úplně jiného. Je to skoro na všem, myslím si, že i na Game Passu to je, nebo je to za pár korun na Steamu. Jen si na to vyhrajte večer a nechte telefon na druhé straně místnosti. 5 her, které sice neměly miliardový rozpočet, ale mají v sobě víc nápadů a duše než většina dnešního mainstreamu. Napište mi dolů do komentářů, jestli jste někdy nějakou z těchto her hráli, nebo jestli máte svůj vlastní zapadlý klenot, který by neměl nikomu utéct. Třeba natočíme pokračování. Díky moc za sledování a čau.